Zdarec lidičky, já vás zdravím a vítám vás u dalšího videa z hry Farming Simulator 2013. Toto je mapa Two Rivers, jak jistě vy, kteří mě delší dobu sledujete, víte. Už jsem na ní hrál, nedokončil jsem to, pak jsem ztratil save, ale proč si to nezahrát znova? Toto je mapa, kterou jsem si vlastně dělal. Nebo dělal, ne, ježišmarja, teď jsem zase řekl kravinu. Nedělal jsem tu mapu, ale jenom jsem si upravoval tady to prostředí, tady to místo, které teď momentálně vidíte, jsem trošku upravoval, dělal jsem tady plot, přehazel jsem sila a to je vše, co jsem k tomu, co jsem dělal, takže ne, nevytvářel jsem tuhle mapu ani to. Zde byl ještě traktor jeden, který házel chyby v... Podle mě to bylo novou verzí vlastně, takže házelo to chyby v texturách, byl bílej a proto to nefungovalo, tak jsem musel odstranit, ale nevadí. Co si dneska uděláme, nebo co si dneska, rozhodl jsem se rozjet si takovou seriečku, když prostě mám chuť na nový stroje, nejenom furt ty starý Zetory, neříkám, že jsou starý Zetory špatný, ty starý Zetory jsou úžasný, úžasný, nádherný stroje, krásný, ale tak trošku bychom mohli zajet do novějších dob a myslím, že mapa Two Rivers je na tom právě ta pravá, protože se mi hrozně moc líbí a no a to je asi, a vám vlastně taky se hrozně moc líbila, takže si myslím, že to není špatný a proč nevsadit na zaručenou kvalitu. Dobře, takže se na to pustíme. Já jsem si, budu vlastně během tady tyho let's play, protože si to nebudu stahovat z LS Fora, budu stahovat normálně na publiku, většinou, tyhle ty stroje nový, takže budu vlastně vám možnost dávat ke stažený to, co jsem tady, s čím tady budu pracovat. V dnešním díle si představíme dva stroje teda, a budeme si vlastně rovnou si to přehodit pře to. Rovnou si je převezeme sem. V prvním díle si je převezeme, zaparkujeme a řekneme si o nich něco víc. A v příštím díle se prostě pustíme do práce. Takže fajn. Prvním strojem, který je neuvěřitelně úžasný, Fen 936 Vario SCR. SCR nevím, co znamená. Takže to nevadí, ale 936 Vario, klasika, jeden z nejoblíbenějších traktorů vůbec a tenhle je opravdu povedený. Takže se na ně podíváme, vidíte to zpracování úžasný. Myslím si, že jsem ještě nepřišel na veškeré vychytávky, co tenhle stroj umí. Odkaz ke stažení vám dám do popisku videa, jestli na to nezapomnu. Pokud ano, napište mi do komentu, že jsem trouba, že jsem na to zapomněl. Je to fakt fantastický, hrozně se mi to líbí, jak to udělali vývojáři tohoto módu. A hrozně pěkný je tohle, jo? Kouknete se na tohleto. Jinak tento stroj mi poradil Radan a je to z oficiálních stránek Giantu. Tady přijdete k tomu, otevřete si dveře. O, já jsem si otevřel dveře. Jo, jako nevím, k čemu to je sice, ale vypadá to hrozně dobře. Tak a teď, když máčnete Včko, tak si uděláte tohle. Sami mi řekněte, k čemu to je, já nevím, jako jestli pak nějak kvůli třeba, nevím, radlici nějak, ale proč by si to nedal radlici dopředu, zase to je blbost podle mě. Nevím, jestli je to nějaký nářadí pak na to, který umožňuje pak jezdit vzadu. Nevím, to je jedno, ale myslím si, že to je úplně fuk. Další věc, to si otočíme zpátky. Další věc, a to je úplně fantastická věc, když nasednete do traktoru, zmáčknete to, zavřeme si dveře. Jinak tohle tu šipku spouštíte mezerníkem, kdo neví, kdo by nevěděl. Takže jo, takže to, tady můžete vlastně vidíte tu pohypáku dopředu, dozadu, jo. Se vám hýbe, jak mačkáte plyn. Dobře, ale vynikající věc je, když zmáčknete Alt M, odemkne se vám vlastně myš. A vy si můžete nějakým způsobem, čekajte, jak to je, jo. Když si vlastně tady máte Alt M a máte to Activate Mouse Control, nebo nevím co je, ale předpokládám, že to bude Control, tak si můžete nějak pohybovat to, držíte levý tlačítko myši a pohybujete si, abyste si nastavili pohled, jak vám vyhovuje. Což je podle mě úžasná věc prostě. To se mi hrozně líbí. No a zamknete si to zase Alt M, si to zamknete a už teď hejbu, držím levý tlačítko myši a nehejbu se. Prostě nejde to, jo? Takže fajn. Další věc, která je super, je Alt F, zmáčknete a rozsvítí se vám palubovní deska, což je fantastický podle mě v noci, když řídíte, když oráte, nebo já nevím, něco děláte v noci, takže fantastická věc, to se mi hrozně líbí. Jinak, mám mod reálná světla. Počkáte, já se podívám, takhle jestli to nějak bude viditelný, nevím, no.
No, vypadá to dobře, no. Real Light se to jmenuje, takže to by měly být reálná světla a mám nějaký, že by se mě mělo práštit za kočárem, teda za traktorem, samozřejmě. Dobře, k traktoru budeme potřebovat samozřejmě nějaký vůz na... Koupíme si nějaký, zatím normální tady odsaď, já jsem zatím nehledal žádný vozy zatím, upřímně řečeno, takže to je možná chyba, samozřejmě, moje chyba, jak jinak, koho jinýho. Ale já nechci, já chci takhle a dáme chci sklápěče, tady, už jsem koupil, tamhle budeme šetřit, ne, ale ne. Dobře, prdneme tam něco silnějšího, co tady ten, tenhle se mi docela celkem fajně líbí, ten vypadá velmi hezky. A nebo tenhle, ale to je zase moc velký. Dobře, koupíme si zatím tenhle ten Agroliner, Kroner, já nevím, jak se píše, Němci, bláznivý. No ale prostě tenhle ten je úžasný, hrozně se mi líbí. Nastartujeme si traktor, Fenta, samozřejmě. Hodně jako řídím z tohohle toho pohledu. Myslím, že to fajn. Všimněte si dole na palubní desce, že se vám zobrazuje i rychlost traktoru a tu druhý budou asi zřejmě otáčky, jestli se nepletu. Jestli ano, napište mi do komentářů, že se pletu. Kaspi, ty se pleteš, o to otáčky nejsou, to je úplně něco jiného, dejme tomu. Vůbec nevím, co by to mohlo být jiného, ale dobře. Jo, ještě jsem se zapomněl stáhnout, dobře, to musím dohnat do příštího dílu a nebo do dalších let's playů. Zapomněl jsem si stáhnout mod zapojování samostatního. Že musíte vylézt z traktoru a zapojit si vlastně vůz ručně. Což si myslím, že opravdu by to mělo být lepší podle mě. Tak já si jenom trošku dám ten pohled trošku dál, takhle si to pošteluju, protože mi to nevyhovovalo, jenom malinko, abych viděl na tachometr. Jinak někdo se mě ptal, jak vypnu ten HUD. Takzvaný, to máte vpravo dole, já to ukazuju rukou. To zvypnete tak, že dáte nad tabulátorem, máte vedle jedničky, máte takový, co to je, ty vado, středník, tak ten zmáčknete dvakrát a pak tabulátorem si najedete na tohleto. HUD mode, že můžete létat a mít vlastně vypnout si ten HUD. Tak, teď zapnete, dáte Enter a ono se vám to zapne. Jinak k tomu, abyste se tady dostali do toho logu, tak musíte, teď ale nevím kde, to bych kecel, zkuste to na internetu, myslím, že to tam jde, že musíte v moddesku mapy, ne, nebo ne, v moddesku. Teď v game, XML, a teď bych nechtěl kecat, musíte povolit konzole, nebo tuhle konzoli, konzole true napsat a myslím, že vám to takhle se zapne při tom středníku. Teď si nejsem jistý, zkuste se pojít na fora, myslím, že tam to určitě najdete. Tak fajn, co jsem to chtěl, vypnout se, očkem si vypnete HUD a máte reálný traktor. Takže jedeme. Já teda hrozně dneska kecám. Jinak já se omlouvám, že prostě teď poslední dobou nejsou videa, já bych chtěl natáčet každý den, ale opravdu to nejde, mám noční teďkon. Mám to strašně moc, teď jsem řešil různé osobní záležitosti s bydlením a takhle, zatím se to nevyřešilo, je to špatný a musíme to nějak pořešit v nejbližších dnech a je to fakt síla. Je to tím, že se chci stěhovat pryč z toho, kde teď momentálně jsem a nemohu teď momentálně nikde najít nějaký kvalitní ten. Kvalitní byt, který by se dal koupit, tak. A hlavně aby na něj bylo kvalitní byt, by se dal koupit, ale pár milionů nemám, že to je jasné. No nic, fajn, jedeme, frčíme, co tady ten prďák s tím autem. Já bejt tebou, tak uhnu, dobře, tak uhnu já. Jinak řídím na volantu, dobře jsem si ho nastavil, myslím si, teda tlačítka jsem si zatím nenastavoval, chci to udělat, abych všechno ovládal volantem. Ale myslím si, že teď mám tu citlivost volantu naprosto perfektní a naprosto mi vyhovuje. Je to fakt super. Teď mě to hrozně baví to řídit to volantem, to je úplně jiný zážitek. Hlavně takhle, když pak řídíte z té kabiny, to je úžasný, úžasný. A já škoda, já opravdu zapomínám jména a minule mi to, nebo jak jsem to řešil jednou, nějakým videu, tak mi někdo poradil, jak to, já jsem to vůbec nevěděl, že tam je ještě nějaký pokročilý nastavení, protože tím, že to nekoukám na to a já jsem takový roura, ale někdo mi s tím poradil, že se dá ještě snížit citlivost toho volantu a hrozně mi to pomohlo a hrozně mi to teď hrozně baví a je to fantastický. Takže jo, takže teď si převezeme tento traktor. Ježiš, vrže mi volant, ale. Chtěl by to lepší volant, ale myslím si, že to vůbec nevadí, že to stačí na tohle to moje cmrnání tady.
úplně bohatě. No, už 40 tady po polní cestě, dobře, nevadí. Jede něco, nejede nic. A když něco pojede, má smůlu, já jsem traktor, když do mě narazí nějaký osobáčuk, tak má prostě peška. Tak, se otevři, výborně, děkuji. Už mám i vymyšlený takový místečko, kam tady to, tenhle ten komplex strčím. Strčím, no, dobře. Tak, fajn. Jdeme na to. Takže to objedeme, pokusíme se to objet. Musíme opatrně, ať neschodíme slepicím plot. Nás kohout nepochválil. No a pomaličku si to tady zaparkujeme. A myslím, že jsem tam v minulém let's play taky něco to parkoval takhle, že jo. Tak, jsme tady. Zlato jsem doma. Vypneme si traktor. Vylezeme. Koukneme se, jak jsem to zaparkoval. Nádherná kombinace. Hrozně se mi to líbí. Podívejte se, úžasný. Oh, to je krásný traktor. Ach, to je fantastický. Jediná nevýhoda tohohle traktoru je, že nemá mod Orby. Myslím si, že to tam nějak jde, já jsem to zatím neskoumal, ale pokusím se ho tam třeba dát ten mod Orby, pokud to nějak půjde. Samozřejmě já nevím, já nejsem až tak zběhlej v tom upravování traktoru a nejsem zběhlej vlastně vůbec v ničem. Ale pokud se mi to zadaří, tak bych vám to na dispozici s tím modem Orby, to by bylo fantastický. Takže, to by byl jeden stroj, který budeme využívat na této farmě. Druhý, na který se mi hrozně líbí, nebo hrozně líbí, který je taky fajn, je tento kombajn Class Lexion 750. Je takový, je povedený, mě se líbí. 180 tisíc dolarů, děkuji pěkně. Koupíme si to. Jinak samozřejmě ty peníze, ten milion, co jsem tam, jsem si nevydělal, ano. Jsem si tam v textovém editoru, v uloženém tom, jsem si to tam navolil, ten milion, jako do začátku. Já myslím, že to vůbec není nic proti ničemu. A komu se to nelíbí, ať si políbí, víte co, ale jsem to chtěl říct, to byl prdel políbí, ale dobře, dost básniček. Tady vidíte mody, který tady mám nějaký, tady to je na ten fend, závaží na kola a závaží dopředu, pěkný, to využijeme, určitě to využijeme při orání. Zde máte, mám tam bobketa taky jednoho malýho, bobketíka, tady mám bobketíka, bobket, ano. Zatím jsem ho neskoušel vůbec. A tady to je takový mod, který je na močku. A vy si musíte sestavit dokonce i celý ten systém. No na to jsem docela opravdu zvědavý, jak to bude vypadat. Nikdy jsem to neskoušel, nikdy jsem to nedělal. Zase jsem to stáhl na oficiálních stránkách toho Farming Simulatoru. Že si koupíme tohleto, tenhle ten blázinec. A jdeme se na to podívat. Tak. Class Lexion 750. Pěkný traktůrek, traktůrek, bože, pardon. Je to pěkný kombajn, samozřejmě. Je, dobře, tak fajn. Co máme? Máme zde zase, když zmáčknete menu, tak se vám zobrazí takovýhle šipka prostě, kde si můžete mačkat tlačítka. Jak se vám líbí, tady žádný není nikde. A to ty červený količka jsou vlastně zvýrazněné tlačítka funkční. To znamená, tady vlastně si zapnete rouru, že vysunete. Myslíte, že to vidět? Aha, no vysunuli jsme ji. Upřeli jsme se o barák, výborně, to jsem nečekal. Dobře, tak si můžete zasunout. A zde přepínáte drtič. Kutr, takzvaný. Čekaj, já zapnu očko. Jo, teď jsem zase strčí trubka, jasně. Tady máte deactivate Cooper. Chopper. Já nevím, jak se to čte, ty vole. Ale myslím, že to drtí člámy prostě, hotovo. Jo, takže fajn. Tu máme strčenou troubu. Tak, strčíme. Zde máte kameru. Teď mě napadlo. Když máte tu rouru venku, ona se nezobrazí ta kamera, ale když máte vlastně vypnutý ten HUD, tak se vám nezobrazí kamera. Tak fajn. Dobře. A vy si tady přepínáte mezi různýma kamerama. Tady to předpokládám, že je vlastně kamera na rouru, když tady zmáčkneme tohle.
Jo, to je Cooper vlastně takhle. Jo, jasně. Tak vidíte přesně, kam sypete, což je fantastický, mě se to hrozně líbí. Jo, takže fajn. Vidíte, kde máte traktor na vysejpání a tak, když hrajete s kamarády například. Takže jo, fajn, ale tady to je asi všem jasný, tady těch tlačítek nějaké extra moc není, abyste s tím mohli mít problémy. Takže roudu zastrčíme, nastartujeme a pokusíme se naložit naši lištu. Tak, fajn. Tak, jdeme na to. Vypneme si tohle ten blázinec a uvidíme, co to udělá. Kombajn já neumím řídit, prostě já jak mám ty kola vzadu, tak to je takový opravdu zvláštní. Dobrý den, obrubník zase tak ostrej nebyl, aby by to takhle poskočilo, dejme tomu. Dobře. Očividně obrubníky zde nedělají kombajnům dobře. No vlastně vůbec ničemu tady obrubníky nedělají dobře. Tak. Pojď do mě a tě po mně. Jako kombajn je to hezký, krásný. Bohužel, já nevím, jestli to vidět ve videu, ale mě nějak blikají ty textury toho class. Ty nápisy mi blikají prostě, nevím, čím to může být. Jestli je to chyba. Opravdu, je to stažený z publiku, všechny tyhle ty stroje jsou stažený z publiku, nebo z publiku. Nejsou nějak to, ani jsem, ale koukal jsem na to, jestli nemá chyby v logu a myslím si, že nemá. Říkal, to se vlastně můžeme podívat tady, že jo. No nevypadá to, že mám chyby v logu, ne? Vidíte někdy něco, nějakou chybu? Já teda ne. To by mělo psát už tady, pokud se nemýlím teda, opravdu. Tak fajn, jdeme na to. Si to můžu položit už. Zkusíme to. Tak, já si myslím, že to drží hezky, vypadá to dobře. A mohlo by nám to i držet. Teď jde o to, aby jsme to zahákli za to, no. Já nevím, já tady proč to neřeším jiným tlačítkem, jo? To zasekávání, nebo pardon. Proč to neřeším jiným tlačítkem, to... Kotvení tohoto. Kotvení té lišty. Nevím, kvěčko mačkám. Ale jo, počkej, já jsem se předu. Jasně. To mi vysvětlili, ale proč jsem to tam měl, sakryš. Dobře, znovu a lépe. Tak, super. Teďkon, dobře, takže Shift Q. No prostě já nemám ukotvenou tu lištu, pokud vím. Tady ničím jiným se to ne. Unfold trailer, jako prodloužit trailer, to je, si myslím, na delší lišty. Enable IC, jasně no. Takže až dám Gčko. No, tak taky nic. To už je ale blbost, protože my chceme trailer ovládat, že jo. No, tak prostě to budeme muset nějak přejíst takhle. Držte mi palce. Snad to nějak dáme. Dobře, měl bych už konečně ale řídit, takže fajn. Já si zvolením nechám zaplay ten, ať vidím, jak se na tom jsme. Vypneme si tady nápovědu a uvidíme, kam dovezeme až lištu, než se nám to rozseká. Dobrý, nic nejede, můžeme frčet, frčákovat můžeme. Jsem si chtěl podívat nazadu, jak to frčí. Ta lišta se nějak divně pohybuje. Dobře, dobře, dobře. Takže opravdu tento díl je takový fakt oddychový, odpočinkový, spíš no oddychový, podle toho, jak se nám povede převést tuhle lištu. Samozřejmě k mody dám k dispozici tuhle mapu, která vlastně je mnou malinko upravená, ale jinak jako nemyslím si, že okolí je nutný upravovat, protože okolí je úžasně nádherný, takže to jenom mi tam nevyhovovalo malinko ta farma, že byla malinká a nebylo kam parkovat stroje a proto jsem vlastně si tam trošku zvětšil ten prostor, ale opravdu jenom malinko a není to vůbec nějak extra nic extra dobrýho, protože ještě bych to teď už bych to zase řešil trošku jinak, ale
Necháme to zatím být, uvidíme, uvidíme, třeba budete mít nějaký nápad, který se mi bude líbit a možná to předělat, když tak ještě trošku. Takže fajn. Jinak z této mapy bych chtěl dělat livestream už kvůli tomu, že vlastně je to vlastně takovej, jak říkám, že to stahuju z těch normálních serverů, nestahuju to nikde na forech a takhle ty mody, tak bych z toho mohl pak udělat modpack. Teď jsem se lekl, že mi padá lišta, dobře, nepadá. Modpack nějaký za čas, třeba za nějaký 3-4 díle, mohli bychom si z toho udělat livestream, kde byste se ke mně mohli připojovat a mohli byste mi tady helpnout. Já bych tady samozřejmě jenom natáčel, buzeroval vás a vy byste tady makali jak černý, nebo spíš jak barevný, černý moc nemakají. Takže asi tak, tak by to bylo úžasný, mě by se hrozně líbilo, kdybyste tady všichni makali a já bych vás tady honil, ty vole, proč tam neudělal, ty vole, takovou pizdu. No, to by bylo úžasný, mě by se to hrozně líbilo, dělat vám šéfa. Samozřejmě by se mohl připojit každý, takže by to bylo, kdo dřív přijde, ten dřív mel. A sakra. Hej, jestli bys hodíš tu lištu, ty šuli na jeden s tím autem. Tak už se to provedu. Tak, výborně, můžeme frčet. Nepadej, lištičko, nepadej. A jako, no, snad drží. Některé ty pohyby toho vozu se mi nelíbí, ale to se dá hodně dělat. Snad to nějak dovezeme. A bude to nějaký... Teď, co tady furt za zvuky je? Teď ty zvuky musím smazat, to mě úplně vadí. Nevím, co to je za zvuky, jsou to úplně zbytečný. Teď nevím, jestli vůbec tudy můžu jet. Já jsem to mapu úplně zapomněl, jo, teda. Je pravda, tady tu cestu znám, protože tu jsem jel hodněkrát, ale dost věcí jsem na té mapě zapomněl. Okolo, jak to? Ale myslím si, že ta mapa si zaslouží naší pozornost, protože ta mapa je úžasná, už je i starší trošku, ale možná už existuje nějaká lepší mapa, ale mně se fakt hodně líbí. Hodně, hodně pěkná je, nebo možná i další verze nějaký té mapy, to nevím, nejsem si jistý. Opravdu, teď jsem to nějak přestal sledovat, ale jak si hrou jinak, kdo koho zajímá, jak je na tom mapa, kterou předělávám, tu Gorskovu, tu farmu teda, ne mapu, farmu předělávám tam, tak prostě je to tak ve stádiu, jak to skončilo v posledním videu, protože opravdu, jak říkám, teď jsem se utrhl a to je jediné možná to, a to jsem odmítl manželce jít na zahradu, protože jsem včera jsem spal 2 hodiny a mi zase na noční, takže během 48 hodin, 48 hodin jsem spal pouhé 2 hodiny a prostě to mě dneska rozsekalo úplně víc a úplně upřímně řečeno se mi hrozně zavírají oči a chce se mi spát, takže já teď tohle dotočím, hodím to renderovat a půjdu si hajnout přednoční, poslední noční, pak mám 14 dní dovolenou, pánové a dámy, pokud nás teda nějaké dámy sledují, 14 dní dovolenou, v životě jsem neměl tak dlouhé volno, v životě ne a hrozně se na to těším, že si prostě tak vorazím, budu si tady, budu hrát, chtěl bych udělat pár livestreamů, prostě pokud všechno dopadne tak, jak doufám, že by to mohlo dopadnout, udělal bych pár livestreamů z Farming Simulatoru, protože hrozně mě to teď baví hrát Farminga, už mám nějakou pár lidíček na Lhotku, na mapu Lhotka, myslím si, že hodně slušných lidíček, v pohodičce, máme na Skypeu máme takovou skupinu, kde by se pak dohodneme na modech a rozjedeme to na plný pecky. Vypneme motor, momentálně vylezeme z kombajnu a myslím si, že naše idylka, hezky jsme zaparkovali za sebe, dovezli jsme lištu, což je fajné a myslím si, že fajn, myslím si, že první náš díl z mapy Two Rivers se vydařil, i když jste zatím toho moc neviděli, ale ukázal jsem vám 2 stroje, které se mi celkem líbí. Zatím teda netuším, upřímně řečeno, netuším, jak ten kombajn pojede na poli, aby mi to získáváš první podkovu. To byla podkova někde? To ani nevím, člověče. No, dobře, no, dejme jich tak. Dejme tomu. Budeme hledat podkovy, co je na to. Celý let's play budeme hledat podkovy, dobře. Jinak někdo se mě ptal ještě, jo, já se tady podívám, kde Two Rivers prodej slámy. Tak když si zapnete F5, je to F5, jo, F5, tak vidíte trigger. A ten trigger na prodej slámy je zde.
Vy sem přijedete s balíkovačem a vysypete to sem a tady se vám prodá sláma. Jo, nebo ty balíky slámy, jak chcete. Jo, tady je ten trigger na slámu. Zde máte trigger na postřiky, zde máte trigger na tankování, pokud si dobře pamatuju. Zde máte taky nějaký trigger, ale teď si nejsem jistý na co. Taky na slámu, ale to na vysypání a ukládání slámy, teď si nejsem jistý. A nebo to je tady nahoře. Tady vevnitř teda. Zde máte různý, když si máte F5, tak se podíváte na triggery a vy si pak můžete vyzkoušet, kde co a jak je. Jo, tak to bude tam, na to ukládání slámy bude tam, podle mě. Tady tam nějaký trigger taky. Oh my fuck, no nevadí. Dobře, necháme to být, nemá to cenu řešit, teď momentálně to zjistíme časem, protože já jsem se až takhle daleko jsem se k tomu nedostal. Takže fajn lidičky, já vám teda strašně moc děkuji za zhlédnutí, děkuji vám, že máte se mnou trpělivost s tím, že moc teď momentálně nenatáčím. Děkuji vám všem za super komentáře, za podporu, kterou mi dáváte. Moc mě to potěšilo, jinak dostal jsem od mého fanouška Marko 45421, takhle má to, jsem dostal 4 hry počítačový, 4 klíče na Steam, z hry Man of War, Red Tide a pak Man of War Klasika, nádherný, jasta, jsem hrozně těšil na to dovolené, až se všechno zahraju. A pak jsem dostal ještě 2 hry a teď jsem zapomněl, jak se to jmenuje, je to něco na způsob Might and Heroes a Might and Magic a taky jsem z toho nadšený, protože Heroes a Might and Magic jsem hodně hrál, když jsem byl trojku teda a moc mě to bavilo. Takže se hrozně těším, až to vyzkouším, jestli na to teda najdu si čas, protože chci hodně teď teda natáčet a dát vám to, co si zasloužíte za tu podporu, kterou mi dáváte. Takže lidičky, já vám ještě jednou strašně děkuji za zhlédnutí, mějte se zatím krásně a my se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím zdarec, čau čau.